Předávání státních vyznamenání zahájil včera svým proslovem prezident Petr Pavel. Ve Vladislavském sále Pražského hradu připomněl především křehkost demokracie a význam vizí a plánů do budoucna. Projev to byl dobrý a státnický a Pavel si jim určitě hanbu neudělal. Na tom se shodli politolog Lukáš Jelínek s bývalým ředitelem protokolu kanceláře prezidenta republiky Miroslavem Sklenářem. Přesto ale měli i několik výtek. Tak projev to byl dobrý, byl to státnický projev, pěkně přednesený. Vlastně bylo v něm asi všechno, co v takovém projevu má být, jenom na mě to trošku působilo jako projev z nějaké příručky, jak zvládnout nebo jak důstojně zvládnout sváteční projev. A já sám bych třeba preferoval projev prezidenta, který by byl přeci jenom nějak více tematicky zacílený, ne takový, aby se vlastně do něj namíchalo úplně všechno. A stejně tak se mně třeba líbily některé z těch projevů bývalého prezidenta Miloše Zemana, ve kterých se mnohem podrobněji věnoval jménům těch oceněných, tak aby je dokázal širší veřejnosti třeba představit nad rámec té jediné věty, kterou třeba přednášel prezidentův kancléř. On není takový ten typický přednášeč projevů nebo spisovatel prezidentských projevů, přece jenom jemu to víc sluší v terénu mezi lidmi, ale roli, kterou měl sehrát, myslím, sehrál důstojně. To je velmi těžká disciplína. Projev na hlavní státní svátek, asi nejdůležitější projev roku, čili to opravdu prezidentovi není co závidět. Je to jeho druhý projev. Teď si představte, že Václav Havel, Václav Klaus, Miloš Zeman říkali 8., 9., 10. A to už si zoufali, co mám zase říkat, když už jsem hovořil 7krát. Špatně se to hodnotí proto, protože zřejmě prezident si sám projevy nepíše. Není to nic neobvyklého, v západní Evropě je to běžné, takže na rozdíl od svých předchůdců, kteří si ho buď napsali a řekli, anebo si ho složili v hlavě a řekli, tak mu ho někdo napíše, on ho přečte, zhodnotí. Co je důležité, velmi hezky to přečetl a vypadalo toho velmi dobře. A my teď v tématu pokračujeme a to s mými hosty, s politologem Pavlem Šaradínem a taky komentátorem Petrem Kolářem. Vám oběma přeji hezké dopoledne. Vítejte. Dobrý den vám i divákům, díky za pozvání. Dobrý den. Tak, pane Koláři, já začnu s dovolením u vás. Zajímá mě nejdříve to vaše zhodnocení, jak jste vnímal včerejší předávání vyznamenání. Byla mezi těmi finálními jmény nějaká, která vás překvapila, která vám tam chyběla? Já myslím, že to bylo všechno v pořádku, že já obecně jako nemám rád a neměl jsem rád u žádných prezidentů takový to kádrování, koho vyznamenají, koho nevyznamenají. Já myslím, že tady ta volba byla úplně v pohodě. Žádný problém snad nezaznamenal, snad ten možná řečeno slovy Václava Klauze jsem pozdvihl obočí, když jsem slyšel jméno Petra Dvořáka, ale OK, tak asi pan prezident nebo jeho přítel po boku Petr Kolář tu medaili dát chtěli, tak jí má, ale jako nějak mě to nepoužilo, za mě v pohodě. Pojďme se u toho ještě možná malinko zdržet, protože samozřejmě v minulém roce jsme slyšeli tu kritiku z mnoha stran, že prezident Petr Pavel odměňoval, řekněme, své podporovatele v prezidentské kampani, že to tam bylo hodně znát. To znamená, pane Koláři, i v této souvislosti, třeba s Petrem Dvořákem, bývalým generálním ředitelem České televize, máte ten samý pocit, že to je vlastně odměna za něco? Ale ani nemám a jak už jsem říkal, já vlastně nemám problém, když prezident odmění někoho jako z okruhu lidí, kteří jsou mu blízcí a nezazlíval jsem to žádnému prezidentovi, dělali to úplně všichni od Václava Havla přes Václava Klauze, Miloše Zemana až pod Petra Pavla a je to jako asi v pohodě, tak proto jsou prezidenti, oni to mohou rozhodnout, koho vyznamenají, je to v jejich kompetenci a já myslím, že celkově ten seznam jako vyznamenaných byl v pořádku. Pane Šaradíne, když na to ještě navážu, tak samozřejmě ono jméno Petra Dvořáka se sklonuje od brzkého rána. Vidím tady například deník Blesk, který se hned v titulku ptá, jestli je to vzkaz na Kavčí hory. Tak vy z toho máte taky nějaký takový pocit, případně jaký vzkaz by to měl mít a pojďte se vyjádřit třeba i k těm dalším jménům, která vás tam zaujala. Pokud o Petra Dvořáka, můžeme sice říkat, že je to vzkaz na Kavčí hory a s tím bych souhlasil, protože v České televizi se v současné době něco děje, probíhají tam nějaké změny. Některé pořady nejsou vysílány, pravděpodobně je nahradí jiné. A pan prezident zkrátka se rozhodl možná tímto způsobem polemizovat právě s tím děním. Na druhé straně Petr Dvořák vlastně vytvořil nebo působil ve velké soukromé televizi, působil v České televizi,
a u těch obou televizí myslím, že odvedl velmi profesionální práci a možná málo docenujeme právě roli novinářů ve společnosti a já bych to viděl právě tímto způsobem. Pane Koláři, ano, pokračujte prosím, pane Šaradine, pardon. Já jsem chtěl říct ještě odpověď na tu druhou otázku, vlastně těm dalším jménům. Každý prezident vlastně žije v určitém okruhu, má okruh spolupracovníků, má svoje zájmy a ty lidi, které vlastně velmi dobře zná nebo o nich slyšel, tak si myslím projevují na tomto seznamu a řekl bych, že ten je v zásadě velmi vyvážený. Jsou tam lidé, kteří působili aktivně v obraně státu, jsou tam lidé, kteří působili v občanské společnosti, jsou tam spisovatelé, což je právě 28. října velmi důležité, protože chceme-li hájit národní zájmy, tak právě pěstování té české literatury, českého jazyka, jeho kultivací, tak to si myslím, že velmi dobře děje. Pane Koláři, já jsem chtěla přidat ještě jeden pohled a to tu zmiňovanou kritiku vlastně už z loňska, konkrétně od Andreje Babiše z opozičního hnutí. Ano, ten vyčítal Petru Pavlovi, že i přes jeho komunistickou minulost oceňoval bývalé chartisty, tak to byl podle jeho názoru určitý nebo obrovský paradox. Ono v podstatě na část chartistů došlo i letos. Tak jak to vnímáte vy? Taky to na vás tímto způsobem působí? Tak samozřejmě bez ohledu na rozhodnutí na Slovensku jako úsměvný, když na to upozorňuje zrovna Andrej Babiš, ale sám jako komunista, ale já nevím, no tak všichni víme, že prostě pan Pavel prostě dělal kurz pro rozvědčíka a měl krycí jméno Pávek, akorát, že prostě v části společnosti se říká, že zatímco u jiných to vadí, tak u něj to nevadí, protože on byl ten hodný komuš, který si to odpracoval. Tak jako s tím žijem, s tím byl zvolen a prostě to tak je. A samozřejmě, že když bude vyznamenávat chartisty, jak to vždycky bude působit trochu komicky, ale prostě je to prezident, byl s tím zvolen a je to tak? Pane Šaradine, zajímá mě právě i ten váš pohled, jestli je potřeba tomuto věnovat pozornost, nebo zkrátka je to minulost, máme zvoleného prezidenta a měli bychom to takto respektovat, nebo vás to taky nějak, řekněme, pozastavujete se nad tím třeba? V téhle chvíli už se nad tím nepozastavuji, možná třeba v roce 93-94 určitě bych to udělal, ale myslím si, že součástí vlastně toho nového režimu je také odpouštění. Jsme přece jenom 35 let od těch listopadových událostí a konkrétně u Petra Pavla vidíme, že působil velmi aktivně v prospěch, řekněme, toho prodemokratického smýšlení státu. Takže v tomhle směru já mu toto nevyčítám a ty dějiny jsou skutečně, zvlášť ve střední Evropě, velmi často zapeklité. Pojďme prosím ještě společně probrat alespoň v krátkosti i včerejší projev prezidenta republiky před udílením vyznamenání. Pane Koláři, jak na vás ten projev třeba oproti tomu loňskému působil? Letos jsme tedy neslyšeli žádné citace z Batmana a podobně, nebylo tam toto osvěžení. Tak myslíte, že přišlo nějaké ponaučení z toho loňského roku? Jaký z toho máte pocit? No vidíte, já jsem ten loňský projev v podstatě zapomněl, stejně jako většinu projevů Petra Pavla a mě vlastně, jako, protože tam je málo kdy něco tak jako zajímavého nebo štěpného, že by to člověku utkvělo v paměti. Tak možná, když jste zmínila toho Batmana, tak o Batmanovi asi loni mluvil. Letos ten projev, já jsem ho včera poslouchal, mě nepřekvapil v ničem, nějak mě neurazil, nějak mi ani jako jsem z něj freneticky netleskal, jako byl to projev člověka, který žije v nějakém okolí, říká nějaké věci. V podstatě jsem měl pocit, že ona nebo lidé, kteří mu s tím projevem pomáhali, respektive mu psali, tak prostě sepsali všechny takové ty povinné věty, fráze a kliše téhleté myšlenkové části společnosti, rozstříhali je, naházeli do klobouků, pak je vytáhli, poskládali to a on to velmi hezky přečet, jako opravdu, já jsem neměl s tím projevem žádný problém, vůbec jako mě neurazil, ale taky mě jako ničím extra neoslovil, byl to takový standardní projev Petra Pavla. Pane Šaradine, když se na to podíváme ještě vyloženě z politického hlediska, já si teď vypůjčím názor předsedy opozičního hnutí SPD Tomia Okamury. Podle něho pan prezident pochválil vládu a vymezil se proti opozice. Máte z toho taky ten samý pocit a dá se říct, že je Petr Pavel provládním prezidentem, tak jak mu taktéž bylo vyčítáno? To
kteří kde ho volili, tak máme jednak z průzkumu to, které politické strany mu v té předvolební kampani fandili, to také víme. Takže v tomto směru by se dal označit za provládního, nicméně on sám se snaží některými kroky od té vlády odpoutávat, jestli se mu to daří, to nevím. V tom projevu vlastně zazněly některé věci, které se týkají dezinformací, polopravd, lží a podobně. Samozřejmě ten pojem lží v politice, s tím bych pracoval velmi opatrně, ale rozumím tomu, že jsou zde politici, kteří nehledě třeba na vědu, nehledě na vědecké výsledky, dokáží s tím veřejným míněním velmi dobře manipulovat. Nejde o prezentaci názorů, ale skutečně třeba o zpochybňování některých faktů. Takže z tohoto hlediska se může zdát, že právě SPD má třeba velmi blízko k některým lidem, kteří šíří online dezinformace, tak se to panu Okamurovi takto mohlo zdát, ale myslím, že to nebylo to hlavní sdělení toho projektu. Já vám děkuji za tyto komentáře k první části našeho rozhovoru a pojďme se posunout dál. Spolupráce koalice Spolu bude pokračovat. Předsedové zainteresovaných stran, tedy ODS, KDU-ČSL a TOP 09, včera podepsali memorandum o pokračujícím partnerství. Trojkoalice půjde pod jednou vlajkou i do příštích voleb do sněmovny v roce 2025. A cíl je vzhledem k současným průzkumům hodně odvážný. Spolu je chce vyhrát, stejně jako před 4 lety. Čtyřletá spolupráce koalice Spolu se podle všech tří stran osvědčila. Má to dokládat i práce, kterou současná vláda odvádí. Pokračuje ale i z dalších důvodů. Příští rok nás čeká naprosto zásadní rozhodnutí. Bude to střet mezi levicovým populismem na straně jedné a odpovědným vládnutím na straně druhé. A koalice Spolu, tak jak tady stojí, tak stojí na straně toho odpovědného vládnutí. Lidovci a TOP 09 přitom podle mnoha pravidelných předvolebních průzkumů často nedosahují 5% voličské podpory nutné pro vstup do poslanecké sněmovny. To ale prý důvod společné kandidatury není. Volby se budou rozhodovat až na podzim 2025 a nikdo tady nepotřebuje být zachraňován nebo zachraňovat nikdo jiný než Česká republika, její občané a její budoucnost. Každý volič, který uvažuje o volbě našich stran, má jistotu. Když dám hlas koalici Spolu, bude můj hlas mít váhu. Když ODS, KDU, ČSL a TOP 09 podepisovali smlouvu o spolupráci před 4 roky poprvé, nikdo z jejich představitelů nechtěl procentní zisky v nadcházejících sněmovních volbách odhadovat. V textu memoranda byl ale vytyčený cíl ve volbách vyhrát a poměry v zemi změnit k lepšímu. Tato koalice je ve prospěch všech občanů České republiky. My chceme řešit všechny ty krize, kterým čelíme, a chceme Českou republiku z těchto krizí vyvést. V posledních sněmovních volbách v roce 2021 získalo Spolu necelých 28% hlasů a jen od zhruba 0,5% tak porazilo druhé hnutí ANO. To pokračováním koalice Spolu překvapené není. Pro nás toho nevyplývá nic nového, my je musíme porazit, ať už budou Spolu či nespolu. Nemají témata, to znamená hrajou anti kartu a spíše se divím, že jim stále ještě někdo neřekl, že s tím se už vyhrát nedá. Právě triumf ve sněmovních volbách za rok je pro koalici Spolu cílem. Většina průběžně zveřejňovaných výzkumů ale aktuálně favorizuje opoziční ANO. Šimon Pilek, CNN Prima News. Pane Koláři, já rovnou navážu na ty průzkumy, které sledujeme v posledních měsících. Tam se víceméně shodně právě hnutí ANO pohybuje kolem 30%. To znamená, že koalice Spolu má opravdu co dotahovat. Tak jednoduchou optikou čísel, má vůbec šanci tedy za ten rok zkrátit, zmenšit tady ten propad koalice Spolu vůči hnutí ANO? Tak šance je samozřejmě vždycky. Prostě nikdo neví, co se může stát. Vemte si, že někdy kolem v roce 2019 Andrej Babiš jako totálně dominoval průzkumům a taky nikdo netušil, že přijde covid, který mu to celý jako zpřehází vzhůru nohama. A pak může se něco takového stát, ale pokud to nebude zásah typu covidu nebo něčeho takhle významného, tak nečekám, že by to dotáhli nějak moc. A tam já myslím, že vlastně ani nejde o to dotáhnout Spolu. Tady v tomhle smyslu o tom v celku zajímavě mluví jeho český hejtman Martin Kuba, který říká, že prostě
s ODS, on mluví o své straně, se ztratila vůle vyhrávat a že jde o to se pospojovat tak, aby to nějak vyšlo. A je otázka, jestli třeba i po tom vládním rozkolu s Piráty ještě bude co spojovat. No, napadá mě i vlastně otázka, pane Šaradíne, jestli vůbec ODS, Lidovce a TOP 09 potřebuje. Ano, jsou to nějaké hlasy, ale vidíme, že ty strany opravdu se teď pohybují na úrovni pod vstupem do poslanecké sněmovny. Tak nebylo by možná lepší pro ODS se osamostatnit a kdo ví, možná získat ty zbylé hlasy pro sebe? Pomohlo by jim to? Já si myslím, že pro ODS je v téhle chvíli ta koalice Spolu v zásadě výhrou, protože ona dokáže prosazovat svůj vlastní program právě na úkor TOP 09 nebo KDU ČSL, dokonce viděli jsme i u Pirátů a u Stanu, že dokáže z toho všeho prosadit vlastně své vlastní priority. To znamená, v tomto směru je to výhodou. Na druhé straně chápu ten obrovský propad KDU ČSL a TOP 09 v preferencích, například před těmi 4 lety, když ODS vstupovala do koalice Spolu, tak měla 15% plus minus, což má i nyní. Nicméně třeba Lidovci byli 5%, to znamená, i ty kandidátky se stavovaly způsobem 1:3. Dneska se Lidovci propadli a ten poměr je vlastně 1:5. To znamená, Občanská demokratická strana je si vědoma té své síly v té koalici Spolu. Myslím, že ji využije právě ve svůj vlastní prospěch, aby si pojistila mnohem více mandátů. A na druhé straně přece jenom 2-3%, která by v těch volbách propadly, tak budou hrát velmi důležitou roli směrem přepočítávání hlasů pro vítěze, kterým bude hnutí ANO. To znamená, ODS potřebuje si pojistit právě tyto pravděpodobně propadlé hlasy. Pane Koláři, možná ještě jeden pohled přidejme, protože z úst opozice, a to nejen od hnutí ANO, tak často zaznívá, že předvolební koalice jsou podvod na voliče. Byly by tedy podle vás ty samostatné kandidatury jednotlivých stran férovější soutěží? Já nesouhlasím s nějakými podvody na voliče. Prostě ty strany jasně deklarují, že jdou v koalici a s tím je lidi volí nebo nevolí, to žádný podvod na voliče přece není. No, pane Šaradíne, jak to vidíte vy? Je těžké třeba, a právě jste to zmiňoval, akcentovat ta společná témata, když každá ta strana má trošku jiný záměr. Kdyby šly strany sami, tak bylo by to třeba pro ty voliče možná srozumitelnější, když to takhle řeknu. Možná by to bylo srozumitelnější, nicméně my vidíme zhruba od toho roku 2010 obrovský rozpad stranického systému. Neustále vznikají nové a nové politické strany, které se pohybují někde kolem 1-2% a to je skutečně taková jako obrovská nepřehlednost. A ty koalice, já myslím, že volič, každý volič oceňuje to, když ty strany spolupracují už před volbami a vidí v tom vlastně záruku i nějaké budoucí spolupráce. Konec konců i ti největší kritici, jako je například Tomio Okamura, tak v krajských volách téměř všude uzavřeli troj nebo čtyř koalice. Pane Koláři, máme asi poslední minutku našeho vysílání, ale chtěla bych znát ještě váš pohled na to, v jaké pozici jsou teď vlastně starostové, protože minimálně dle toho volebního potenciálu se jim daří, ten jim předpovídá až 13%. Tak jaké roli vlastně budou i v těch nadcházejících sněmovních volbách? Tak já jsem poměrně překvapen z tohohle čísla, z toho konstatování, že se starostům nebývale daří. Já upřímně řečeno, když se koukám na výsledky jejich politiky a na Víta Rakušana, tak tomu úplně nerozumím, ale dobře, tak některé lidi to oslovuje, asi to oslovuje okolo 13%, fajn, v pozici jsou takové, jestli, tak jak o tom mluvil Martin Kuba, jestli prostě najdou dost stran, aby to poskládali, že jim to dá nějakou většinu, ale nemyslím si, že starostové koalice Spolu poskládají tu většinu po volbách do sněmovny. Panové, já vám oběma moc děkuji za vaše komentáře. Našimi hosty byl Petr Kolář z Mladé fronty Dnes a taky politolog Pavel Šaradín. Díky moc, budu se těšit zase příště. Hezký den vám, divákům, a díky za pozvání.